сходила-то? Что-то. To funguje ještě vůbec? To jsem měl, když jsem byl ještě úplně malej. To je, no nikomu tady postavím, aby se na ním mohl vzpomínat, že jsem ho měl jako malý. Třeba jsem. Můj starou hračku děje, proč je živá a stá se, že ani někde mluví, snad to ani neuvidí. Už to mám plné zuby. Udělám nejhorší věc, která s tím může kdy vyhuje stát. A to, že tě prodám. Belčou, kámo, zdár, kámo. Helejte, myslíš, že taky mám tu hračku zdarma, jestli chceš, já už nepotřebuji, že je hodně stará, tak se můžeš vzít i zdarma. Ty bazrkaťák, to jsem rád, když jsi byl malej, tyjo. Asi jo, beru ho, když nám potřebuješ. Díka, no, já už musím jít, jo, čau. Jo, jasný, čau, čau, kámo. Stejn tady byl můj kamarád, stejn jsem neměl nikdy vůbec rád, to je jedno. Ok, takže vůbec doufám, že se vám toto video líbilo, budu se, že to je like a odběr. Doufám, že to pro některé nebylo zase cringe, jak někdy říkáte. Tohle video je poučení, abyste se dávali pozor na své hračky. Nevíte, jestli jsou živé, anebo ne. Já už se srandu, uvidím se u dalšího videa, mějte se a čau, hoj.